Dobré. My se tu udělat na šířku ještě, ať tam bylo to vidět. A kasička krásná. Takže do Řimu, kape, olej, z teleskopky, to je kolo, kurňa. Takže čur pauza, kluci čurají, další čura a Daja jezdí. Přijeli jsme slavnostně. Tady už se obliká, Riraďa. Oči, takže pauza na jídlo, klobasy, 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 vařit, kubík. Tady fajda, komínko. Taká menší zásoba jídla. Ty vole. Ty vole. Pan Dořičák tady porušuje pravidla, vole. Zas pan Dořičák, vole. Kuba. Je, spasil. Super. Je, kubíš. Arinu žere. To je stýs. To je úplně jasné. Ale to je free rideák. Kde vám ne? Wo. Ty vogo. Ty rideák pěkný. Víkouš. Tomi. A rajda? Největší gaga. Oh. Yes. Pulto. Auto vyko. Snažíme se dojet do hranic nebo domů někde. Vlak má zpoždění asi hodinu, ale úplně super, milujem to, jasné, že natačím Kubiku. Ahoj, ahoj. Dobré, takže mějte se hezky, čus.